rád bych vám řekl něco o našem účetním programu Duel. Když jsme Duel navrhovali, snažili jsme se udělat ho pro vás. Přemýšleli jsme o tom, k čemu ho budete používat, jak vám usnadnit práci a jak ho udělat co nejjednodušší. Proto je Duel navržený jako stavebnice, kterou si můžete sami sestavit z modulů, které budete využívat, které právě vám vyhovují, které jsou mezi sebou kompatibilní, sdílejí všechna data a tím pádem vám ušetří spoustu času. Můžete tak mít pod kontrolou všechny termíny, faktury, sklady, mzdy, pojištění i daně. Celou firmu tak budete mít jako na dlaně. I při velkém množství záznamů je lehké se v datech orientovat. K dispozici jsou funkce pro hledání, nejrůznější filtrování nebo ruční výběry. Tiskové sestavy respektují filtry a výběry, takže snadno najdete přesně to, co potřebujete. Při práci oceníte také vazby mezi doklady napříč celým programem. Je možné jít po těch vazbách a vystopovat cestu jednotlivých dokladů, například od objednávky přes fakturu až po zaúčtování. S jednoduchostí jde u nás ruku v ruce i profesionalita. Takže si můžete být jisti, že vše bude formálně správně, vše bude chráněno a bezpečně zálohováno. V Duelu se můžete rozhodnout, jestli budete účtovat jednu firmu nebo víc firem bez nějakého omezení. V malé firmě můžete mít Duel na jednom počítači, ve větší ho využijete v lokální síti. Případně můžete připojit pobočky přes internet. Jednoduše si spočítáte i cenu programu. Prostě si na webu naklikáte, které kostičky do té vaší stavebnice chcete, nakolik počítačů program potřebujete a cenu vám to samo spočítá. K dispozici je pochopitelně předprodejní servis a následná kompletní podpora, včetně telefonické podpory, vzdálené zprávy, školení a mnoha dalších výhod pro naše uživatele. Pokud se chcete o Duelu dozvědět více, stáhněte si demo verzi, vyzkoušejte ji a nebojte se nám zavolat. Jsme tu pro vás. Děkuji za pozornost a přeji vám úspěšný den.